Ty krávo. Ať jdeme. Já jsem. Ono se bojí a dělá tady makra, že ty děláš na to. Hej, to je strašný zvuk. Neřvi. Já už tě neslyším. A už to zase něco nevím. Že to odlítne na mě. Ale až bude zlítávat, tak to bude horší. To nejspíš, jo. Nejspíš. Ty vole. Vidíš, jak kolem toho ta ženka chodí? Jak kolem horký kaše, alalo. Ano máš. Já už začínám nám všichni. Můžu mluvit? Jo. Ty vole, to je různej zvuk. Horší je to, až začne startovat. Dneska to stalo. Ano, máš. Jako to si myslíš, že tam uvidím?